Čau, vítejte u našeho nového videa. Já jsem Kryptach aka Xkoguru. No a my se dneska podíváme na nový titul z řady teda indie her. No a dneska tady máme hru, která se jmenuje The Wreck. Neboli prostě vrak, jako český vrak, prostě nabouraný vrak. No a proč sice? My budeme hrát za hlavní protagonistku charakter, která se jmenuje Juno. No a tato Juno je 36-letá The Wreck. 36-letá borka, která v podstatě neví, co se svým životem, nic se jí nedaří, v práci se stakla, personální život v podstatě žádnej. No a co je zajímavé, je, že tímhletím životem, kterým si Juno prochází a není s ním samozřejmě spokojená, tak do toho jí vstoupí nehoda, nebo ne nehoda, spíš nemoc její matky. No, vaším úkolem v této hře bude v podstatě díky tomu, že, jak už název napovídá, The Wreck, tak vy budete, zase abych moc toho neprozradil, ale budete mít autonehodu, která se bude opakovat, opakovat a opakovat. No a během vždycky týdletý myšlenkový seance, nebo prostě toho stavu, kdy budete teda při té bouračce, tak vy budete objevovat různé věci, přijdete na spoustu nepravda jako dobrý, ale víc nepravd. Fuj, to je hnusný slovo. Zůstaneme u těch lží, hele. Takže ona přijde na spoustu lží a věcí, které se kolem ní dějou, o kterých neměla absolutně žádný ponětí. Prostě všechno špatný, o čem nevěděla, tak to budete moct odkrýt a tak dále. Hele, je to, ta hra je hodně psychologická, je tam spousta věcí, které by třeba různým lidem mohlo vadit a i ty sami programátoři nebo vůbec ty vydavatelé té hry nebo ty developeři, tak na to sami upozorňujou, že ta hra není úplně jednoduchá. Je psychicky hodně náročná a musím říct, že třeba lidi, kteří se potýkají s velmi podobnýma problémama, tak by je to nějakým způsobem mohlo v určitým způsobu rozhodit. Takže, hele, není to pro každýho. Jestliže se úplně mentálně necítíte 100% fit, anebo jsou věci, které vás prostě trápí, tak asi u této hry byste neměli trávit nějaký váš čas a asi by to chtělo zvolit něco lehčího na téma. Nicméně, my se podíváme určitě na začátek té hry, my se podíváme vůbec, o čem to je, jak to vypadá, jak se to hraje a tak dále. Určitě se dáme nějakým způsobem v té hře do konfliktu, nejenom s naší myslí, ale i s tou situací vzniklou, která je kolem té jejich mámy. Podíváme se na to, jak bude vypadat ta bouračka, která v podstatě, jak jsem říkal, se opakuje a opakuje. No a vůbec celkově, když se dostaneme do Juniny mysli, tak se podíváme na to, co všechno tam musíme udělat, aby jsme se zase dostali zpátky do toho světa v podstatě reálního, kdy ona řeší ty problémy. Tak, hele, teďka už jsem v nemocnici, kam jsem teda přijel tím autem, tím ta hra začíná, vy přijedete do té nemocnice, promluvíte si s doktorem, respektive s doktorkou a ona, Junon, řekne teda nějakým způsobem, co se stalo, že ta prostě její matka není úplně v kondici a že to nevypadá dobře. No a uvidíme, co se stane teda za chvilku a kam my se posuneme. Nicméně, co se týká této hry, tak mají na starosti Pixel Hunt, což je menší studio, pár lidí, kteří dělají teda nějaký hry. Nicméně
V rámci té grafiky a vůbec celkově toho gameplaye, tak máte možnost vidět, že není to úplně snímkově udělaný, že by to byl prostě slide by slide, ale samozřejmě je to na nějakým statickým pozadí, kde ty vaši charakteři teda tak nějak jako trošku hejbou tou pusou, ale nicméně není to nijak extra animovaný. Čili dá se říct, že si to dost nezadá ku příkladu s takovým komiksovým stylem. Do toho doprovázejí nějaký myšlenky, které se vám ukazujou teda na té obrazovce, jako tam teďka bylo třeba fakt. Tak to je to, co si Junon prostě myslí. A vy během toho, co vám za prvý řekne ta doktorka, nebo vůbec celkově při těch věcech, když mluvíte s lidma a tak dále, tak vy máte potom k dispozici výběr těchto hlavních slov na ten daný kontext. A ono podle toho vám to v podstatě tvoří ten příběh. Já teďka mám teda možnost vybrat jenom jedno slovo, ale ten slide předtím jsem teda měl možnost vybrat ty slova dvě. No a každý to slovo vás zavede v tom příběhu v podstatě trošičku někam jinam, dozvíte se jiný informace, budete zase odpovídat na jiné věci, takže v tom je hodně řízený ten gameplay v rámci prostě výběru toho, co vy budete mluvit, nebo co budete odpovídat, nebo na co se dokonce budete ptát. Tak, tohle to už je teda ta doktorka, která nám říká, že prostě to není úplně jako fajné. Tak hele, teďka... No, ona už mi říká, jako jestli samozřejmě to zvládnu a jestli nepotřebuji teda nějakým způsobem zavolat psychologa nebo kontaktovat. Nicméně já si myslím, že to asi v této fázi nebude potřeba a my se asi teďka budeme... Asi jo, jdeme pryč z té nemocnice, tak uvidíme. Tam by mohlo dojít k té první havárii. A... Tam bychom se právě mohli dostat do Juniny mysli, kdy budeme řešit prostě ty věci, které jsem vám říkal. Nicméně, ta frajerka evidentně je nějakým způsobem na dně, je vyčpělá, nemá radost z ničeho a do toho samozřejmě tohle ta tragédie, takže... Co si budem jako? Žádný ideál. Tak, vyberem si tohle, uvidíme. Aha. No, it can't be. Jo, a v závislosti na to, když já si tady vybírám tyhle ty věci, tyhle ty odpovědi, tohle to už nemůžu, to už není červený. Tak se mi, ono se mi to objevilo tady. Tak samozřejmě se vám to objevuje potom jako určitý odpovědi v té konverzaci. Takže je to takový mix prostě reality a psychičná v rámci toho charakteru. Takže jak říkám, není to žádná funny hra, je to opravdu hluboký příběh, je to velmi depresivní, to je samozřejmě vidět i na tom prostředí. Takže asi nečekejte něco, u čeho byste se jako super bavili a nasmáli, tak to rozhodně tato hra teda není. Co budete řešit, tak budete řešit nejenom teda svoji minulost, svoji přítomnost, ale samozřejmě i svoji budoucnost. Protože v rámci toho, jak se k těm věcem různým zachováte, ať už třeba někoho odmítnete, pomůžete mu, nebo prostě se s ním nebudete vůbec třeba chtít bavit, tak tohle to všechno v tom příběhu hraje svoji roli a ten příběh se díky tomu prostě takhle píše. No. Tak, hele, The Artist, OK. Jako ten rozhovor mezi sebou, teda holky, mají docela dlouhý. Of course they're completely wrong. Oh, she takes them in. Tak tamhle ten tamhle ta odpověď dole mi zůstala, i když teda jsem kliknul na ten červený. Na to červený slovo.
Jo, a hele, už mi tam přibyl teda další, s tím, že on by tam nebyl právě vůbec k dispozici. Kdybyste neklikli na to červené slovo v té její konverzaci, tak k tomuhle byste se vůbec absolutně nedostali a tu odpověď byste tam měli jenom jednu. Tudíž nestačí teda klikat jenom na to, co si povídáte, nebo o čem ta konverzace prostě je, ale musíte dávat pozor i na to prostředí, co se kolem vás děje, co ona si myslí. To všechno jde použít v rámci té konverzace a díky tomu vám potom přibývají do těch možností, tak jak budete odpovídat, tak vám tam přibývají další teda odpovědi nebo případně otázky. Tak, já doufám, že my se už teda dostaneme z té nemocnice, aby jsme se podívali teda na to, jak vypadá... jak vypadá teda, když budeme řešit ty různé hádanky, puzzly a tak dále. Protože to bude na tom určitě to nejzajímavější. Ten začátek v té nemocnici prostě se bude muset nějakým způsobem přetrpět. No. Bohužel, protože tak tam je začátek toho příběhu. Já tomu rozumím, já to chápu, ale víte. No, jdeme na to, hele. Tak, buď to Running Away, anebo mám jinou možnost? Asi nemám. V tuhleto chvíli opravdu můžu teda opravdu jenom utíct a neřešit to, co se děje, protože žádná jiná možnost tady není, než kromě Running Away. Dobrý, jdem na to, dáme Running Away again, ok. A uvidíme, jestli dojde k té nehodě. Já se obávám, že asi, no jasně. Řídit nemůžu, můžu jenom čučet. Ona taky jde po rovný silnici, takže úplně není kam zatáčet, ale můžu takhle koukat. Oh, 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 ale, a bum. Oh, shit. Tak a teďka to přichází. Vy v podstatě během týhletý bouračky teďka, ono by se to mělo trošku jako zpomalit, ne? Asi moc ne. No, každopádně vy během té bouračky máte možnost v rámci těch věcí, které lítají kolem vás, a to je teda teďka tohle, tak na tu věc kliknout. Musíte ji samozřejmě najít při té bouračce, jak se kolem vás všechno prostě nějakým způsobem jak tam lítá v tom autě a tak dále. No a vy díky tomu, díky té věci, na kterou kliknete a v podstatě na ní šáhnete, tak se dostáváte do svojí mysli, kde se vám vracejí vzpomínky. Teďka konkrétně teda jsme asi jako ve velmi raném mládí. No a jede ta sekvence a v té sekvenci vy musíte poznávat různý věci, identifikovat je, to znamená klikat na ně, abyste odkryli, co to je za hnus, jo, to je ten šrák, abyste odkryli právě spoustu těch informací, které buď to třeba June zapomněla, a nebo je třeba vůbec nevěděla. No, každopádně, vy máte potom možnost, když vám projede tato videosekvence, nebo ta sekvence, kterou vám to ukáže jako na poprvý, tak vy máte možnost samozřejmě ten obrázek vracet dopředu, dozadu, no a hledáte ty clues, nebo ty věci, na které můžete klikat, které si potřebujete vzpomenout, čili je potřeba s tím takhle šachovat a hledat, co je to strašně důležitý, co v tým, a hele, tam bylo mer, co v tým mysli teda hledáte, tak aby ta sekvence byla splněná. Takže není to úplně tak jednoduchý, protože mnohdy se tam může skrývat, ať už hledám, jak hledám, tak tady teďka nic nevidím. Takže se tam může skrývat něco, co prostě není úplně jen tak vidět na první dobrou. Hele, jak říkám, jako není to úplně... A paintings. Není to úplně jednoduchá hra. A hlavně, jak říkám, psychicky to úplně není jako ideál. Ta hra je taková ponurá, takže pozor na to.
Rozhodně pozor na to. Na druhou stranu, vy co máte rádi psychologické věci, záležitosti a v podstatě hry, kde nějakým způsobem budete, já nechci použít slovo úplně vyšetřovat, ale spíš hledat takový ty zákoutí různý a hele shadow. Toho psychičná a toho tajemná, tak tohleto je přesně titul pro vás. Tohleto je naprosto titul, který tohleto 100% splňuje a tohleto se vám bude hrát dobře. Tak já se podívám, jestli tady ještě jsem něco nezapomněl. Ono se mi taky může velmi dobře stát, že já budu muset v podstatě tu videosekvenci přejet úplně znova, protože jsem tam třeba přišel na nějaký věci, které mi zase otevřou další vzpomínky, hele, mobile, další vzpomínky a nebo návaznost na ty vzpomínky, jo, takže já vím, že to zní trošičku složitě, ale ono to zase tak složitý úplně není, když se dostanete do toho hraní a dostanete se k té hře, tak úplně to není zase takovej trouble, není to zase tak složitý, jak to vypadá. Tak hele, tohle je asi konec té sekvence. No, a dalo mě to do ní znova, protože, no jasně, Nest, to tady předtím nebylo. To tady předtím nebylo a teďka se to tam objevilo, takže ta sekvence se musí projet znova, abyste našli všechny ty věci, které se tam objeví teďka právě potom, no jasně, hele. Takže znova. Suitcase. No a teď vypráví úplně jiný story, než teda vyprávěla při tom prvním letu, no. Hele, to tady taky nebylo. Okay. Teď je tady toho nějak víc teda. To trošičku přibylo, zdá se mi. Já se pomalu vrátím. Jako určitě nemá smysl nějakým způsobem hodně spěchat dopředu, protože pak byste prostě na ty věci jako nepřišli, no. Takže hezky pomalunku, opatrně. Tak, já budu hledat dál, jestli tady přijdu na něco, na co jsem třeba zapomněl. My jsme měli tu mer. Birds? To tady taky nebylo, to tady nově. Once I could already imagine it, a beautiful cage tucked in the corner of the studio. She got so mad. At the time, I didn't understand why she reacted like that. Tak, a jedem dál. Budeme hledat dál. Já se můžu samozřejmě rozhlížet po té místnosti. Plus, dávám dopředu a dozadu ten čas. Takže úplně to není tak těžký, jako to hledat, ale chvilku to asi bude trvat prostě. Kill? Co kill jako? Aha, možná ho zabila ona. Dobře. Jinak tady asi nic není už. Ptáky už jsem dělal v tom prvním průletu, to myslí. Tak, teď jsme zpátky na té posteli. Tady nic není, u stolku taky nic. Co ten shadow, ten už tam není, ten stín. Dobře. To vypadá možná, že máme všechno, ne? Tohle to už jsme taky dělali v tom prvním průletu. Ty brďo, že by tady nic nebylo? Vypadá to tak, že už jsme to asi... A all or nothing. Všechno nebo nic. Dobře, tak já to odmáčknu. Tak a teďka, když to budeme mít splněný, tak bychom se v podstatě v rámci té bouračky zase měli vrátit zpátky. A pojedeme na novo s tím, že samozřejmě nové informace a tak dále, ale ono k té bouračce dojde znova a znova. Dokud prostě celá ta věc, co se kolem ní děje, tak samozřejmě není vyřešena. Tak, hele, vrátil se nám čas. A měli bychom být zpátky teda v té nemocnici, je to tak. No a jedeme dál. Čili, hele, all or nothing, to se nám objevilo v TT.
Čili, znova říkám, není to úplně hra pro každýho, je to psychologicky velmi náročná hra, složitá. Nicméně, vy co máte rádi, typ těch her, ať už psychologický, nebo hodně logický hry, vůbec hry ze života a tak dále, tak si myslím, že tohleto je hra pro vás. Vy co byste od toho čekali, nějakou kreslenou, zábavnou hru, u který se pobavíte, že se nasmějete a tak dále, tak to nečekejte. To rozhodně nečekejte. Ale jinak za mě velmi dobrý počin, protože her tohoto typu je opravdu extra málo, takže si myslím, že svoje hráče si to určitě najde. Tak jo, díky, že jste se dívali, mějte se fajn a já se budu těšit u další nějaký hry. Doufám, že teda bude trošičku víc happy, než je teda tohle, ale... Kdo ví, mějte se fajn, X-Kuburu, čau.